Vítám vás u desátého dílu mýho let's play na hru Mad Max. Já jsem Jetfix a dneska začneme teda tím, že jsme teda na cestě k nějakým tunelům, ale po cestě jsem potkal ještě tady toho pána. Takže k němu zajdeme zlepšit samozřejmě, jako vždycky, jako obvykle. Choice to kill. You seem to enjoy it. Never. You don't fear killing because you think you control it. You tell yourself such. Blood is not on your hands but on theirs. Perhaps it's not the killing you enjoy, but the moments of silence the fighting brings you. To jsou ale blbý keci. No. Takže my si určitě zlepšíme zase skrepík. Kolik máme bodů? Vlastně 6, no, ono to není až tolik tentokrát. Ne. Jo. A jo. Tak. Zajímalo by mě, co to má jako být s tím Černochem, jakože nemám vůbec tušení, co se tam po mě celkově jakoby chce. Takže uvidíme, zatím má jenom chytrý keci. Dál teda ještě pak vylepšíme něco z Citadela a já teďka dojedu k tomu úkolu, takže jo, uvidíme se. OK, tak jsem skoro u těch tunelů. Takže se budeme podívat, co tam je vevnitř. Krásu, nemám mě stáne dolů, ne. To byl zajímavý achieve. Ne. Ty vole, to si děláte prdel. Dobrý. Bylo close. Papa. Uvidíme, co to bude. Já myslím, že jdeme pro nějaký tu dobrou ocel nebo něco takového. Jo, tamhle. Už to vidím. Asi zřejmě teda. OK, tak jsem čekal, že jako se tam protáhnu nebo něco. Jo, a on je to tady. Dobře. Stay here. I'll go around. Oh, Alikem přidal 300 skrepů, to se mi líbí. Jinak potkal jsem bouři, takže mám zase dostatek skrepů. Pak si vylepšíme něco v té citadele zase. Should be over here. Tohle můžu otevřít, to je fajn. Joy to us! You made it! Does it open? Aha. Raise me! Raise me! Aha. Tak když to můžeme zajet, tak to je v pohodě. Ale tohle je hustý. Tady nic. Oh, tread carefully. There are buzzards in this hole. Doprčic. Jak je vidět, moc mi to nejde. My god. Keep an eye on the car. Yes, gladly. Nepříjemný zvuk.
tady. To je divný. Počkej, to jsem měl asi ještě dál, co? No. Not now. Jak not now? Ježišmarja. Já myslím, že tady už bude konec a tyhle my máme furt teď dál. Vám, že to tam nepůjde, vy hajzli. Rýple! Nesarte mě! Já si jdu pro svůj skrepík a vy mě nechte bejt. Ještě to musím vybrat. Jenom skrep je tady všude teda, OK. A já by tady nebyl nikde schovaný, znáte. Šmejdy, oni to dělají rádi. Budeme se doufat, že to je všechno. Tady ještě teda z tohle krypta. No, budeme doufat. Ježiš. Nic. To se mi snad zdá, ty vole, oni mi pak řeknou, že to mám udělat páčidlem, to je tak... No, zdravím. No. Jo, jinak máme teda místo na 4 šivy. Mě chtěl přepadnout ten zmetek, chce? There's the steel beast. Still on rails. Where does this tunnel lead? Oh, out. Out. To the great white. Up high on the cliffs. And then... Ooh. The plummeting downwards of the cubic proportions. Okay. Ještě nám chybí hodně toho skrepu docela. Nedá se svítit. Už mě to nebaví tomu uhybat furt. I'll use the car to push it out. Proč je to všechno takhle jednak bedná? Kurňa. Rozdrtit Ečko takzvaně? To jako musím tlačit furt? To se nemyslíte vážně?
blá. Fajn, no. Teda mohlo by na tom jsme trošku platit to nitro. Doprčí stále mise, ty vole, to je zatím jedno velký. Něco nahoře, jak tam se mám jako dostat, jak? Oni tady neprojdu, OK. Já jsem byl muset nějak vylézt přes tu lokomotivu, jinak nevím. Jak se zase protáhne to? Mě nic nenap... Jo, už to vidím. Trablí. Ne, dobře, ne, je to docela fajn. Oh! Ty krávo! Mámo! Lol. Na jednu ránu? Vážně? To... What? A teď jako... Ty vole. Musím se zpátky, že jo? Jo. Tak ještě jednou. Kdyby z toho aspoň padalo fakt hodně skrepů, teda. Z těch truhliček. To je hrozně, jak to skoro nejede, ty hore. Mega. Jo, najednou to jde samo. Najednou to jde samo, ty jo. A kde je ten zbytek toho skrepu? Já jsem to čekal. Co teď s tím jako? Sit tight. Certainly, yes. You know I would never leave her side. Okay. New armor upgrade. Že bychom si dali armory? Jako scrap teď máme, takže jako můžem. Garáž, armory a máme teda... Tyhle ty za 5 kilo, kolik máme? To stačí. A jako... Jo.
OK, máme armory. To je fajn. Tady můžeme mít ještě motor, ale... Zase mi nechce teďkon, protože... Já chci dát zbytek toho do... Přesně do tohohle. Do G2. Tak tam mi chybí už jenom jedna věc. Že rychle travelním. Portněte mě. Jinak tohle hra je hodně sběratelská, ale mají to špatně spočítaný podle mě, protože já nejsme ani v půlce a už to skoro máme. Už jsme skoro vylepšený na maximum. Tak. OK, to by se mělo být poslední vylepšení. Stronghold complete! Our projects. Tired of you. Your deeds. To je takových lidí tady najednou, ne? To je hustý. To je hustý. Chceme tady něco už? Ne, takže tohle máme celý hotový, kromě těch min. Což je to poslední, co nám zbývá na to, aby jsme sundali to teritorium na jedničku, to pak když tak uděláme. Udělám spíš teda. A teď už nám zbývá jenom, no jako jenom, teď už nám toho zbývá hodně, ale ještě tady, takže já se teď portnu zase sem. Tohle to přeměstňování mezi těma, ty úkoly jsou tady takový trošku blbě zadávaný, no, je to prostě, musíte takhle cestovat, hloupě. Nemůžete mít třeba vysílačku, mají tady auta všechno. A mechaniky, ale neumí udělat vysílačku. Be it of water or just a wave of foaming mount war, boys. And of course, whatever you want by way of armor, scrap. Tak co po mně chceš, ty šmejde? I'm excited about it. Just pull food up from the water every day. Killer, the steel you brought has been very useful. I could sure use your help again. You know my people believe that the big wet shall once again splash these barren shores. I need them to keep believing. In belief, there's hope. But they need an idol, a relic of the water gods. And I think I found it. What is it? An idol of a critter of the ocean. It will give them the hope that they need. And their hope will see us through. You'll find it in the wall, north of here. Use your long lookers. Oh. Did you really clear out an entire nest of buzzards to get that steel? Takže kam se máme teď vydat přesně? Co je tohle? Ne? Jo, to bude asi ono. Mhm. Tady je ta pinka, a tady máme jakoby další jakoby story misi až teprve, jo. To prostě my už jsme možná u konce, jako téměř, já nevím. Nechápu to příliš, jak můžu už jet sem, no to je jedno. Ještě se portneme teda k Pinkai. Zjistíme, co po nás chce ona. Tak jak vidíme, tady nemáme hotový vůbec nic. Jak se k ní dostat, já už si to nepamatuju. Ha! Ah, dobrý. Easy. Mrs. Pink Eye. The time has come for us to uproot. There's no way we can stand up to Gas Town. I'm sending my young ones away. Across the Great White. Out the unknown. They'll run out of fuel and die. But we're not using fuel. We'll build a dune ship on wheels with a sail to catch the wind. Why are you telling me this? I think you might help me for a price. I've found a fitting sail. I know where to go. Jasně, prosím, máme dostat. You see my signal when it's safe. Okay. Tak teď si musíme rozhodnout, co uděláme, asi něco dobijeme, třeba tohleto. Takže já se tam dostanu a uvidíme se při dobývání. Takže už jsem sem dorazil, ale...
Zatím teda se snažím dostat snipery. Moc to nejde. To mi toho vůbec nemůžu dostat. Wow, my můžeme jet, jo. To nejde. Sedni si. Oh, to jsem nechtěl. No, co mi povíš? See that, my strange murdering? The Skrota swine herd can be reached both sides of the bridge. This camp is strategic for Skrotus, on account it's so close to Pink Eye Silo. Be sure to snuff the war cry first, though. Dík, to jste mi to. At the base of the bridge, okay, to by se mohlo hodit. Sadem na snipery, jedem dovnitř. Dělej, co chceš, já jdu nahoru. Takže tohle to je teda čtyřúrovňová ta... Ej, do prdele. Aha. Ne, tak to mi nepomůže, dobře. Takže já se tam nedostanu pod na tajněčku. Zřejmě ne. Do prdele. Tak proč mi o něm říkaj? Když to nefunguje. Budu muset být prostě úplně normálně, nebo jedině, že bych ještě nějak autem to stáhnul. Já nevím. Aha! To jsem ani nečekal, že to takhle půjde, no. OK. Taky bych mu mohl třeba zvat, hej, potřebuju tady harpunu. Díky. Ale ne, musíte si dojít sami a navádět ho do prčic. Jsou 4-1, dobře. To by neměl být sem takový problém. Ne, to jsem ještě nechtěl. Já nevím, jestli tam něco... tak budu doufat, že tam nic není. Zdravím vás. Easy. Co to je? Ty jsi to přežil? Tak umři. OK. Jo, sráči. Krásný začátek, dva skrepy. Kde pak je ten pan sniper? Musím se k němu dostat. Aha! Aha. OK. Zdravím. Jo.
tak tohle to moc nefungovalo, ty vole, tam zeď moc nebyla. Sorry, bro. Jo. Všechny jsem je zbyl. Oh, Radek, nice. Rotate. So many things we'll never see again. Trust. Trees. Plenty of food, security. Joy. Krásně, 3 bonus sniper round. Ha! Díky té abilitě, tak to je hodně fajn. Tak, kam teď? Tady máme zbraň. Asi možná vemu. To mlácení s tou zbraní je tady podle mě takový dost nedodělaný, protože vy, ho prostě, vy mu můžete dávat jenom takhle prostě rány, víte co? Nemůžete prostě přijít a třeba řekněme zaseknout do hlavy, nebo tak něco. Aaaa, sráči. No, rozbíj tu páku. Krása. Ne. To jsem přímo nečekal, že mě to trefí. Ale OK. A to už je začátek, takže sem už nemusím. Doufám. Ne. Tak. Máme prohlídnou jednu stranu, teď ještě tu druhou. Tam vidíme, že tam toho je trošku víc, možná, že tam bude nějaký boss, nebo Warcry, nevím. Ale teda sere mě, že jsme nenašli zatím žádnou icígny. By se nám mohlo ještě trochu prodražit, jo, prodloužit to hledání. Není v tomhle nádou sud. Ne, je v tom insignie. V tom je zrovna ta insignie, do prdele. Ono se to otáčí. Tak, máme první insigny, to jsem měl docela štěstí, že jsem si tam všiml, že je tam něco červeného, a myslel jsem, že to jsou sudy. A že to odbouchnu, ono tam byla insigny, ty vole. Byla klika jako jsem měl, a tohle to taky teďkon. Kurně, tady jestli něco zapomenu, tak to budu hledat hodně dlouho. Pojď, nahoru. No, no. Jo, tohle vede se zpátky. Moment. Dobře. Puste mě! Okay. Děkuju. Oni tam mají Warcraye, do prdele. Co to jako? Zi? Sakra. Uhněte mi z cesty. Jde. Vám dám nějaký buff, ty vole. Hajzlové. Krása. Here with you.
krása. Chyba. A je to, dokonce jsme udělali už i ten hlavní a nejdůležitější úkol. Fajné, už jenom dvě insignie a tři skrepy. To není tolik na to, že tady máme ještě tolik toho, co prohledávat. Jo, počkej, to už jsou naši. V pohodě. Malá mílka. Tak, koukneme se dál, tady by mohlo něco být. Ok, myslím, že nějaký skrep třeba. Nevadí. Nic, co tady. Pohoda. Počkat, nemělo tohle náhodou spadnout? OK. Jo, hovno, to až když použiju tuhle tu blbost. Což ale ovšem znamená, že jsem nejspíš už někde zapomněl skrep a insigny do prdele. Dokonce dvě. To není pěkný. To není vůbec pěkný. To budu asi hledat dlouho ještě. No, kde by to mohlo být? Co tady nahoře? Nic. A na této straně přece musí být nějaký insignie nebo skrep na to. Jo, hele, tady. Jo, aha, to tady nejde. Pozor. Hlavně ti to insignie, ten skrep, jo. Bych se ani nedělal, že jsem přehlídal to insignie, to mi vždycky štve. OK. Přece jsem nemohl přehlínout dvě insignie. To je přece kravina. Aha, aha. Co pak to tu máme? Aha. To zase vede dolů už, jo. Už jsem jako... Já tady... Zmetku. Oh, moment. Už. Co vždycky hodí. No a co ten zbytek? Ty dva skrepy. Tady musí být nějaká lokace, kde jsem asi vynechal, kterou jsem teda vynechal. Ale tamhle je skrep. Dobře, tak tam se teďka musíme dostat. Ne, nepajdej. Triple. No tak. Tamhle je. Už běhá? Jo. Takže zase nahoru, tam už jsme dlouho nebyli. Že... Tady... Jo tady... No, už jenom jeden a tam bude určitě to insigny, já to úplně... Vím to prostě. Vždycky to tak je. Možná bych měl počkat na večer, pak jsou ty insignie mnohem víc vidět, protože... září červeně, no. To není možný, jaj. Kde by to kurně mohlo být? Jeden skrep a jedna insignie.
Jako tady je jako docela dost velká lokace, tady by to mohlo být, tady ze začátku vůbec nic nebylo. Nebylo teda, všechno jsem přehlíd, tak to by to někde být mohlo. A nic, zrovna tohle to je třeba takový docela schovaný. Tohle vede kam, to vede přesně tam, odkud jsem přišel, že? Že jo, jo, to bude ono. A tady nic není. Tady vůbec nic není. To ne, to jdu špatně, kurňa. Jo, páni, tak já se to pokusím najít a uvidíme se. Tak, jsem tady, na té části. A tady se teda našel další scrap jeden, to už jsem samozřejmě sebral. Proto jsem si neuvědomil, že to natáčím, to se omlouvám. Ale tak, a insigny pořád nevím, takže to ještě najdu a uvidíme se. Tak ok, jsem úplně slepej, jsem furt tady, tady jsem našel ten poslední scrap a tady. Jsou takovýhle dveře. Takže jestli tam nebude ta insignie, tak tam bude asi poklad. Takže tím bychom měli celou tuto bázi, čtvrtou difficult, čtvrtou úroveň, což je tady docela dost. A jo. Takže tady to ukončím, díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu hrozně pomůže, hrozně potěší a dá mi motivaci k tomu, abych natáčel dál. Pak pod videem uvidíte můj Facebook, tak když tak nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se. Čau.